Známé evropské mariánské poutní místo, barokní architektonický skvos, se tyčí nad městem Příbramí již více než 300 let. Areál Svaté hory tvoří obdélný komplex ambitů o rozměru 80 x 72 metrů se čtyřmi kaplemi v rozích. Kaple Míšenská, Pražská, Březnická a Plzeňská. První mariánská kaple v těchto místech stála již v roce 1260. V 15. století tu stával malý kostelíček s věží a zvonem, kde byla uctívána nynější socha Panny Marie s Ježíškem. Stavba je pojata jako mariánský hrad, náměstí s mariánským sloupem, vstupní brána, ambity se čtyřmi hlavními kaplemi a další 9 oltáři, malé nádvoří a uprostřed vyvýšení na svatyně Panny Marie na nebe vzaté. Uvnitř na vysoké kamenné terase stojí původně gotický kostel na nebevzetí Panny Marie. V ní je stříbrný oltář, bohatě zdobený svatostánek a nad ním stánek pro milostnou sošku Panny Marie. Zvonice je umístěna v nízké věži s baňovitou, mědí krytou střechou. Ve zvonici je zavěšeno 8 zvonů na původním trámoví. Největší a nejtěžší ze zvonů, zvaný Maria, váží 2346 kg, nejlehčí vít 209 kg. Zvony tvoří zvonkovou hru, která hraje každou lichou hodinu, 3 minuty před odbytím celé hodiny. Refrém svatohorského zdrávasu. Buď nám milostivá, oroduj za nás, o Panno Maria. Svatohorské schody. O nejstarších dřevěných otevřených schodech je zmínka roku 1658. Ve schodišti je jich 343 a jsou 400 metrů dlouhé. Kaple svaté Máří Magdalény zdobí umělé krápníky, které mají zbudit dojem jeskyně. Expozice Svatohorského muzea vás provede historii Svaté hory od jeho založení až do dnešní doby. Mariánskou studánku vykopal uzdravený Jan Procházka. Nyní je z hygienických důvodů uzavřena, vodu stáhly příbramské šachty. Kříž Josefa Toufara byl na Svatou horu umístěn po sametové revoluci. Svatá hora u Příbrami se stala jedním z známějších poutních míst ve střední Evropě a je jednou z nejcennějších staveb českého raného baroka.